Lanové centrum Domu dětí a mládeže hlavního města Prahy na Libeňském ostrově zahájilo letní sezónu. I když na první pohled se zdá, že lezení ve výškách je extrémní záležitost, tomuto sportu se mohou věnovat nejen dospělí, ale i děti od 8 let. Děláme programy jak pro rodiny s dětmi, máme tu programy pro školy a máme tu taky 3 kroužky, které jsou vlastně celoročně, si tady děti každý týden na hodinu a půl chodí zalíst. Při lezení ve výškách jsou zapojeny téměř všechny svaly, proto je potřeba se před výstupem řádně protáhnout a rozhýbat. Začínáme nějakýma hrama na rozhýbání, pak je nějaká rozcvička, protažení, aby si neudělal nějaké zranění. Zájemci si mohou ověřit své lezecké schopnosti na 9 překážkách ve výšce 8 metrů nad zemí. Důležité je mít dobrého parťáka, který vás zjistí. Super. V podstatě je to o té důvěře, což je jako taky super, že se naučí důvěřovat navzájem, protože opravdu vlastně svěřují, když někdo na tu překážku leze, tak dá se říct, že svěřuje život tomu, kdo ho jistí. Kromě lezení si zde mohou zájemci vyzkoušet i plavbu lodí nebo kánojí po Vltavě a podívat se tak na velkoměsto z jiného úhlu. Do vodáckého oddílu se mohou přihlásit děti od 4 let. I zde je příprava nedílnou součástí výuky. To, co je zcela nezbytné a na co samozřejmě spousta rodičů, když si jednou za rok vyrazí s dětmi na vodu, zapomíná a co zanedbává, je nějaká bezpečnost. To znamená, co dělat, když se ta loď převrhne. A teprve potom, co tady tohoto zvládneme, tak v tu chvíli s nimi můžeme vyrazit na vodu. Libeňský ostrov neposkytuje jen sportovní vyžití a odpočinek. Rodiče s dětmi mohou využít i letní příměstské tábory.